Já jsem taky nevěděl, jestli tady budu moc dneska vystupovat. Já jsem tady chtěl vystupovat dneska, no taky jako nevím, jestli. Jestli mi to tady chtělo vystupovat. Jestli to chtělo vystupovat doma, ale... Já jsem říkal, že... Jestli to mohl vystupovat i tady a... Ale mi to tady trošku jako šajstlich, jestli to tady vystupoval. Jestli taky mohl jíst tam do pojede domů. Jestli to tady vystupuje. Jestli to půjde vystupovat tam dolů. To bude ještě lepší.